Servus lidi, já vás vítám u dalšího videa. To je možná vlastně úplně poprvé, co točím takhle nějaký vlog, nebo jak se tomu říká, zkrátka takhle s kamerou na sebe. A šli jsme si s biskupem, který je tady zastřílet dneska, a rozhodli jsme se, že by se mohli začít točit takovou sérii, která by se zaměřovala na to, že si budu stavět, nebo spíš biskup mi bude stavět novou snipu. Dneska bys to byl takový úvodní díl, kde si vlastně představíme, co to vůbec bude za snipu, původ její, nějaký jako informace. V dalších dílech bychom postupně ukazovali ten pokrok na té snipě, protože prozatím je to vlastně jenom pažbení a vnější hlaveň. A točili bychom prostě, jak to budeme stavět vnitřek, jak to budeme odlaďovat, různý prostě testování, a na závěr teda bude hotová ta snipa. Takže pane, tohle je moje snipa. Takže co byste nám k tomu, nebo můžeme začít tím původem, protože vy tu snipu velice dobře znáte. No tak původně tady to byla moje snipa, s tím, že vlastně původně to byl build, který jsem si dělal pro své VSR-ko. Je to vlastně VSR platforma. A jinak tady ten kvar už vlastně nějaký 3 roky nevlastním, nebo možná ještě díl. Prodal se tenkrát do týmu a teď to budeme stavět tady. Budeme mu dělat jeho vlastní ostřevací pušku. V limitu samozřejmě. S tím, že vnějškově, kdybych to měl nějak tak popsat, co to je, jak to je, tak je to základ, je teda VSR-ko. A vnější hlaveň je ještě původní z Tokio Marui. Tělo tak je CNCčkový, teď si nevzpomenu značku, to pak dodáme do popisku, protože už je to fakt dlouho, jsem to nakonec kupoval. Lišta je dodělána Humate a vlastně má za účel to, že se tady může připnout kameru nebo něco takového, plus to drží vnější hlaveň pevně v tom těle, aby vlastně, když jsou nějaký nárazy do té hlavně, když to pokládáte třeba o hlaveň někde v lese nebo něco, potřebujete si to zapřít nebo tak, tak ta je to drží, aby ta námaha šla jenom do toho bodu, kde je to připevněný přes tu lištu, která se jen tak prostě nevylomí, protože je udělána na šroubech, zapuštěná vlastně do těla a opravdu to pěkně svírá a nepřenáší ten nápor nebo tu námahu na ty šrouby, který drží samotné tělo, protože jak všichni uživatelé ostřevaček ví, tak to tělo je docela bláto, většinou ty šrouby taky jako to prostě vydřou lehce a není moc dobrý, když se to namáhá, a pak se právě stává, že se vydrují závity, proto se často předělávají ty závity a podobně, tak tady to tomu docela dost zabraňuje. Jinak tlumič s kompenzátorem, je to replika tak, jak by měla být na M40A3. Na pětku a s tím, že vlastně normálně jsou na tom kopie harisek a tělo je na tom nejvíc asi zajímavý. Tato tělo je model work, což model work už v dnešní době se nedá sehnat. Myslím, že se možná ještě dá sehnat pro Tanaku, ale pro VSR-ko už se nedá sehnat snad skoro nikde. Jednu dobu se ještě prodávalo teda v Evropě pár let dozadu, ale mám pocit, že teď je nesehnatelný. U prodejce se taky nedalo najít, že by se ještě prodávalo. Pokud se pletu, tak mě doklidně opravte v komentáři, s tím, že to tělo je hrozně zajímavý tím, jak je zpracovaný. Má je menší celkově, než je třeba kopie od Cimy. Podle mě je víc blížší k tomu originálu, ostrý a podobně. S tím, že i se týče testů, tak by měla vydržet podobné vlastnosti, jako má ostrá. Viděl jsem test, kdy do toho mlátili kladivem a tomu tělu se nic nestalo. Měl by to být naprosto jako fakt odolný materiál, který vydrží skoro všechno. A sám jsem s tím už tolikrát spadl a tolikrát jsem s tím mlátil do všeho možného. Nikdy se tomu nic nestalo. A to je právě důvod, proč jsem tenkrát do toho těla šel. Za prvý to bylo něco, co v té době nebylo tady v Evropě a ani na české scéně. A druhá věc byla to, že jsem s tím mohl spadnout a měl jsem jistotu toho, že jen tak se to nezlomí, nepoškrábe, nepromáčkne a podobně. To je opravdu kvalitní a masivní kus. No, takže to by byl takový základ, co to vlastně je, a už tak nějak víme, co do toho budeme dávat? No, celkově build ještě nevíme, bude se to odjet vlastně od nějakého jakoby budgetu. Je to vlastně jako nějaká dalšího hračka, kterou bude chtít používat na určitý akce, takže do toho nebudeme rvát úplně nějaký strop, jako mám třeba já ve své zbrani, ale uděláme to nějaký budgetový build a očekáváme, že do toho budeme rvát tak investici okolo 8-9 tisíc,
použijeme nějaký díly AS Pro, nějaký díly asi možná i jiný. Uvidíme, kam se vejdeme s tím budgetem. Kdyby jsem jako měl budget neomezený, tak bychom do toho dávali nějaký ty VASP díly a podobně, ale tak fakt budeme se snažit jako z toho neudělat kver za 50 tisíc. S tím, že samozřejmě střelecké vlastnosti se pokusíme nastavit tak, aby byly jako maximální, tak jak by to mělo být ideálně. A samozřejmě v limitu teda, naprosto v limitu to bude. Jinak to jsme se tak domlouvali s biskupem, že vlastně jeho optika pak půjde na mojí zbraň. Yes. Je to tak? To vlastně já budu měnit, takže moje optika pak přijde na jeho 40. A tohle že... je teda normálně klasicky ostrá optika, ne? Jo. To je model Everest od Vector Optics. A má to vlastně nějakou jakoby licenci nebo jako... že by to mělo vydržet nějaký ráže, ale hlavně jde o to, že jak je to udělaný na ostrý pušky, tak když se s tím někde spadne, tak se nerozhodí osnova a podobné kraviny. A to je důležitý docela. OK. A samozřejmě, pokud byste chtěli vidět video na biskupovou Miláška, který je právě zde, tak kolik tam mají dát lajků biskup? Tak to asi záleží spíš jako jak si to chceš nastavit. Já nevím, jestli chci úplně prozrazovat všechno, takže záleží jaký zájem bude, kolik bude lajků. No. Takže čím větší zájem, tím toho odhalíš víc svého snajperského know-how a podobně. Přesně tak. Každopádně tady se ještě můžete pokochat biskupovo Miláškem, což je tak 41, to jako už lidi znají z videí, i když tam je většinou vidět jenom jak to střílí, ale zvenku to moc tam vidět není. Tak aspoň takhle ukázka. Je to kompletní custom build a je to postavený vlastně fakt jako všechno buď nějak homemade nebo dokupovaný extra díly, není to to, co už bylo jako v základu. Takže tohle je tak jako úvodní díl do té nové série, kdy budeme stavět tu snipu. A pokud by vás to zajímalo, tak určitě to můžeme s biskupem natočit prostě i průběh toho stavění té snipy. Nějaký prostě fígle, jak to budeme odladěvat, to už jsem všechno říkal. A takovým vlastně naším cílem, co z toho chcem udělat, je, že prostě já budu mít funkční snipu a pak prostě natočit nějaký vyloženě duo sniper gameplay, prostě pořádný gameplay, vyloženě prostě s nějakýma gilíčkama, nějaký přesun někam, nějaký odpozorování, prostě něco takového, aby jsme ukázali, že ten sniper gameplay se dá udělat i jinak, než jít na hřiště a tam mít 40 kg, takže nějaký odpozorování a podobně. Takže pokud se vám tohle video líbilo, chtěli byste, aby jsme v této sérii pokračovali, já si myslím, že bychom to mohli dát tak na 2, 3, 4 díly. V druhém díle bychom natočili, až objednáme ten vnitřek, tak jak to do toho budeme skládat. Třetí díl by mohl být už tak nějak, jak to by bylo postavený, jak budeme střílet a nějak to jako dolazovat, no, takže uvidíme. Takže jo, tohle bylo pro tohle video všechno, biskup se s váma loučí a případně pokud se vám tohle video líbí, tak z toho bude série a u dalšího dílu z téhle série zatím servus.